Tento díl videoherbáře Oro Verde si představíme bylinku Herkampury, latinsky Gentianella alborosea, tedy hořeček růžovo-bílý. Herkampury je typickou rostlinou vysokohorského párama, roste ve výškách od 3,5 tisíce metrů nad mořem v celé oblasti peruánských And. Najít ji můžeme na severu v provincii Cajamarca, ve středním Peru, ale také na jihu okolo jezera Titicaca. My se nacházíme ve městě San Pedro de Cajas v regionu Junín ve výšce 4000 metrů nad mořem, kde si na dvoře statku našeho průvodce, zemědělce pana Hectora Sabuky, o této bylince povídáme. Cesta za ní bude znamenat výstup o cirka 300 metrů výše do míst, kde roste. Na nás všech s výjimkou našeho průvodce je dost vidět nedostatek kyslíku ve vzduchu, dýchání zde není jednoduché a pohyb už vůbec ne. Již je ale čas vyrazit z hůru do hor za bylinkou. Název Herkampury je odvozen od kečuánského sousloví Jirkam Purek, což znamená ten, který kráčí, a obrazně popisuje bylináře, který obcházel jednotlivé vesnice a přinášel sebou léčivé bylinky a úlevu. V horách lze běžně koupit ve stáncích na ulici horký nápoj z bylinek, nazývaný thé amargo nebo infuzion. V něm Herkampury nesmí chybět. Svou hořkostí vás opravdu nastartuje. A samozřejmě nesmí také chybět v žádném místním bylinářství. V etnomedicíně andských komunit je bylinka tradičně užívána pro ulevení při bolestech žaludku, pro očistu jater a podporu jaterných funkcí, stimulaci žlučníku a jako prostředek pro redukci nadváhy. Pěstování a sklizeň nebývá vždy jednoduchá, jak nám právě pan Sabuko ukazuje. Své místo si našla bylinka i v současné peruánské herbální medicíně, kde se užívá především při jaterných potížích, ke snížení cholesterolu v krvi a moderaci obezity, také jako mírné antidiabetikum k celkovému pročištění krve a proti infekcím. Neocenitelné uplatnění našla také v očistných kůrách v kombinaci s jinými bylinkami, jak o tom referuje mezi jinými i docent Villavicencio López. Farmakobotanicky jsou obsahové látky relativně dobře popsány, obsahuje sekoiridoidní hořčiny, ty jsou účinnými stimulancí sekrece slin a žaludečních šťav. Dále mírná roborancia, tedy látky celkově posilující, a také mírné tonikum. Farmakologický profil ještě doplňuje účinek monoterpenického alkaloidu gentianínu, který experimentálně prokázal protizánětlivý, antihypertenzivní a myorelaxační efekt. Také mírně stimuluje CNS. Ještě si můžeme tuto velmi účinnou a zároveň pohlednou a elegantní léčivku prohlédnout v pohledu na detail trsu. Těšíme se na další setkání s jihoamerickými léčivkami, tentokrát již v nižších polohách.